Chcete mít reprák, ale nechcete do něj investovat tolik peněz, anebo nemáte tolik peněz ani. Mám pro vás jednoduchý řešení. A toto je to řešení. Tohle je novodobý reproduktor. Teď jste mohli slyšet ten rozdíl, jaký byl, když ten mobil byl venku a když byl vevnitř. Je to fakt jako dobrý, jak jste mohli slyšet, že jo. Nejlepší, když to třeba dáte někam na skříň, prostě nad stolem a takhle posloucháte. Je to fakt dobrý. Takže budete potřebovat papírovou ruličku. Jo. Oh, oh, oh. Potom budete potřebovat izolepu, dva papírové kelímky, nůžky. Nebo spíš lámací nůž. A to je všechno. Potom si teda vezmete svůj kalímek, přiložíte ho k té roličce, obkreslíte si díru, to potom vyříznete a pak už to dáte jenom do sebe. Takhle. Už takhle tam takhle máčkněte prostě. No. Tak, potom lámacím nožem teda vyříznete díru, ale ještě než ji vyříznete, tak si přiložte ten mobil na tu roličku nahoru a obkreslíte si ten mobil a potom to vyříznete, jo? Je to lepší. A lepší je to teda tím lámacím nožem než těma nůžkama, protože tohle jsem dělal nůžkama a vypadá to teda pěkně hnusně. No, tak potom byste měli, že jo, takhle ten reprák a potom si ještě tam můžete vzít vodovky a prostě to různě vybarvit, prostě podle svých představ, aby to bylo hezký. Doufám, že vám tenhle ten tutoriál pomohl a zatím čau.